Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan generál Hynek Blaško. A já teď se ozývám. Pane generále, slyšíme se? Ano, slyším vás. Takže já vám přeji dobrý večer a věřím, že si budeme povídat tak, aby vás to bavilo. Krásný dobrý večer, pane i posluchačům. Jenom maličká oprava na začátek. Prosím vás, používejte to, že jsem generál ve výslužbě, já už nejsem v činné službě, tak aby náhodou někdo s tím neměl třeba problém. Jasně, pan generál ve výslužbě. Pane generále, takovým motem a tématem, hlavním tématem je dnes nenávist, vzrůstající nenávist na sociálních sítích a vůbec mezi lidmi. Stáváme se cílem my, známe to i z naší praxe my, zažíváte to i vy na Facebooku, kde píšete, kde uveřejňujete své příspěvky. Co tomu říkáte a kde vidíte ty příčiny té nenávisti? Já si myslím, že je to hrozný fenomén dnešní doby. A bohužel příčinou je to, že někteří místo, aby se nějakým způsobem prostě snažili chápat realitu, tak oni tu realitu převrací z hůru nohama a dělají přesně obráceně věci a bohužel získávají pro tento svůj přístup spoustu lidí, zvláště pak mladých lidí. A já si myslím, že je to dneska obrovský nebezpečí. A bohužel Facebook a další prostě média, internet tomu přispívají, protože vlastně jakoby si ti lidé myslí, že jsou tam v anonymitě, ale pokud člověk by do toho chtěl skutečně jako vrtat a jít do toho, tak ono by se zjistilo, že ta jejich anonymita není až tak anonymní a věci, kterými nebo prostě výrazy, který tam píšou a uráží nás nevybíravým způsobem, tak jsou prostě dohledatelné a myslím, že se pohybují někteří v trestně právní rovině. A prostě druhá věc je ta, že když tomu dotyčnému napíšete, prosím vás, buďte tak laskav a řekněte mi, v čem jsem fašista, v čem jsem xenofob a v čem jsem supernacionalista, tak se odmlčí, protože nemá žádný argumenty. Jenom prostě je to, že plivne jedovatou slinu a říká si, to jsem mu zavařil. Víte, pane generále, ve výslužbě, já nebudu to ve výslužbě pořád opakovat, naši posluchači vědí, že jste ve výslužbě už, takže budu používat jenom tu hodnost. I když vy máte hodnost, myslím, že generál poručík, jestli se nepletu. Ne, bohužel jenom major, díky panu Vondrovi. Jo, generál major. Ano. Panu ministrovi Vondrovi. No tak pan ministr Vondra, to byla kapitola sama pro sebe. Takže to je další mi otázka. Domníváte se, takhle, řeknu to jinak. Ta anonymita určitá tam je, protože ti lidi sedí doma v teple svých pokojů, klepají do těch klávesnic a tam si dovolí všechno možné. A myslíte si, že kdyby stáli do očí, aby to řekli přímo proti vám, nebo nám, nebo komukoliv jinému, myslíte si, že by byli natolik stateční, že by stejné hnusné výrazy použili i vůči vám do očí, a nebo to je jenom taková, jak tomu já říkám, klávesnicová statečnost? To jste řekl úplně přesně a perfektně. To je klávesnicová statečnost. Protože když proti vám stojí chlap, který měří 192 cm, tak mu zkuste říct, že je, jak mě to nazývají, no radši to nebudu opakovat. Já jsem tam... V lepším případě riskujete, že vám ten dvoumetrový chlap dá jednu do zubů a tím bude všechno vyřešeno a buď si podáte ruce a půjdete společně na pivo, anebo to skončí u soudu. Jo.
A co na to? Přesně tak, ono tam zaprvé nemusí být člověk vysoký, 192 cm, může být i menší, ale jedná se o to, že ono se to do těch očí říká hůř, protože to by museli být opravdu stateční lidi. A většina těchto mladých především stateční nejsou. A já se zase zeptám, myslíte si, že ta zbabělost těch mladých vůči reálnému osobě, reálnému nebezpečí, že je zapříčiněná tím současným stavem světa, a nebo to je zapříčiněno pomalou degradací té současné mladé populace, nebo ale myslím celé populace celosvětově, protože těch mamánků takových těch přibývá, těch chlapů tam ubývá. No tak já si myslím, že za A i za B je správně. A navíc k tomu připočtěte ty různé genderové studie a já nevím co všechno a Prague přijde a dejte nám děti, my chceme děti, ač příroda to nastavila zcela úplně jinak a obráceně, tak prostě... Tak to je, jo, ty chlapy prostě degenerujou. A když vidím ty obrázky těch, nevím, to druhý pohlaví, třetí pohlaví nebo 20. nebo jak se to má nazvat, aby náhodou se někdo neurazil, tak je mi prostě smutno a říkám si, hoši, nebo děvčata, víte, ono všeho do času. A vemte si to, že dneska jsem čet, že bude své ruše těch lidí vyznávajících islám tolik, že už si poučí, že chtějí mít v jednotkách svoje imámy. Ano. Máme tady naše ty, tak oni tam chtějí mít imámy. A upozorňuji všechny tyhle hochy, děvčata, ty sufražetky a ty feministky a další, že pokud to tady vemou do ruky, tak nebude žádný feminismus, nebude žádný homosexualismus, nebude nic. Buď prostě se budete chovat, jak předepisuje ta kniha, anebo poletíte dolů z toho sedmého patra dolů na beton. Oni si to s váma rychle vyřídí. Takže tím pádem tento problém, jakmile nastane většina, tak bude vyřešen raz, dva. A to, co se tady dělo, a to, co tady nás otravují od rána do večera s těma věcma, jo, tak ty budou vyřešeny ze dne na den. Prostě nebudou. Právě to je o to je to tragičtější, že většinou těch humanitárně zaměřených a humanitně zaměřených vítačů je převážná většina děvčat, která si vůbec neuvědomují, jak by to potom dopadlo. Vidíme to třeba, já jsem nedávno, a to je moje otázka, co říkáte tomu, že v Německu, v těch městech, kde je velké množství těch muslimů, takže už tam ty místní děvčata se začínají oblíkat, aby neprovokovali a nebyly jako cílem násilí těch muslimů, tak se začínají oblíkat tak do těch islámských hader. No ale to je přeci porážka, pane generále, té naší civilizace, když ustupujeme těmhletěm násilníkům. Bohužel. Když se na to podíváte a říkáte si, no Ježíš Maria, to snadně není možný, jak se chcete bránit? Nemůžete se bránit. Policie je proti vám, soudy jsou proti vám, prostě celý ten státní aparát je nastaven tak, že si nemůžete vůči ním, nebo vůči tomu, že byste propagoval jiný myšlenky, prostě to nejde. Je to nastaveno tak a je to proti vám. Policie, když budete demonstrovat, tak vás mlátí do krve a oni, když tam začnou rozbíjet městský mobiliář a tak dále, tak bude policie stát a bude se dloubat nose, případně před nima bude utíkat. Přesně tak, ano. To je dneska, teďka vidět každý týden, už delší dobu, myslím, že 7 týdnů,
ve Francii, kdy u těch protestů žlutých vest, proti kterým ta místní policie na rozkaz zřejmě Macrona vlády zasahuje velmi krutě a tvrdě. Já dokonce jsem tam viděl videa a teď se ptám, co na to říkáte vy, pane generále, že oni sice mají ty policajti gumové projektily, ale oni střílí do hlav. Oni střílí těm demonstrantům do hlav. Už tam jsou asi dva lidi, kteří přišli o oko, nějaká holka, nějaký kluk, kterým ten projektil vystřelil v oko. Tak kde to jsme, když vláda proti svým vlastním lidem nechává střílet, byť gumovými projektily zatím? Tak co na to říkáte? Víte, ono je to tak, oni si myslí, asi z největší pravděpodobností, že když to vidí, jak to roste, rostou čísla, rostou demografické křivky směrem vzhůru, populační exploze tady u toho, no tak si myslí, že jako oni budou furt jako, nebo promiňte, stále řídit ten stát, ne. V momentě, jakmile převáží, tak budou všichni od válu a budou se stěhovat asi pravděpodobně do Ameriky, nebo já nevím, tam, kde ještě se asi dá žít, ne takovým způsobem jako tady. No a tím to bude vyřešeno. No, oni, tyhleti, to je taková ta, ne pátá kolona, ale no asi něco na ten způsob. Oni to tak řídí, protože si myslí, že asi pravděpodobně to tak je správně a když jim to lidi vysvětlují, tak je nechají mlátit pendrekama a střílet do nich gumovejma projektilama. Že to nepoužili, já jsem viděl nějaký videa dáme na nádraží ve Francii a tam prostě ty po nich šli po těch policajtech a ti tak než stříkali nějaký tam ten kasr nebo co to měli. A to bylo všechno. Ano, ale utekli před nima. No, přesně tak. Jako vidíte, že prostě ten směr toho vývoje, no a teď ještě, když se dali podepsal ten Macron s tou Merkelovou, tu dohodu jakousi, o lidech bez lidí, no tak tím je vše dokonáno. Ano, tam je to velice nebezpečná dohoda a u nás se to velice podceňuje, protože lidi si o tom nemluví vůbec o mainstreamu, protože tento chválí, ale lidi si vůbec neuvědomují, co to má všechno za význam, protože oni si tím pádem začali budovat superstát v Evropě, který bude kolonizovat ty ostatní menší státy a v té Evropské unii. A tohle to si vůbec nikdo neuvědomuje. Pane generále, ale jak by se tomu ty státy mohly bránit, pokud by tam měli teda vládu, jako má třeba například Maďarsko, a které se tomu nátlaku Evropské unie brání? U nás to vůbec nehrozí, naše vláda, ta je probruselská. Cílího nezbývá, než se tomu stavět a prostě nepřijímat to. Jo? Vemte si, že Evropská komise vydává jakýsi směrnice, a jsou to lidi nevolení, že jo, a Evropský parlament tam sedí a čumí. Jako. Protože není to jako třeba u nás vláda, když jako stvoří jakýsi zákon, že jo, tak si ho nemůže tam dát sama. Musí ho protlačit skrz parlament. Když to v Evropské unii tohle to není nutné, že Evropská komise si vydá směrnici, že nám seberou zbraně, a tím je vyřešeno, jako jo. Všichni se tady posadějí na zemi, ale vemte si to. My vlastně, proč se třeba Maďarsko i Polsko, že jo, proč se tomu tak šíleně brání? Oni totiž mají jaksi zkušenosti s tím RVHP. Podle mýho názoru v současné době celé Evropská unie to je jenom RVHP ne v červeným, ale v modrým kabátě, že jo? Tak co? Řekl bych daleko horší. Ještě. No, bude, teď si to vemte, RVHP nám přeci sebralo výrobu motorek, že jo? Vlastně položila náš motocyklový průmysl na lopatky.
ve své podstatě, že jo, a další věci, které se museli dělat dále v Německu a tak dále, takzvaná dělba práce. Ano, ano. No, a u nás jsme měli zkušenosti a všechno, ne, museli to dělat někde jinde. No tak bohužel, no a teďka je to to samé. Já jsem svýho času, když jsem byl v tom Moncu, tak tam bylo, že zase z Francie nějaká fabrika zvedla kotvy a přestěhovala se někam do Asie, kde mají vyšší náklady, že jo, a je tam levná pracovní síla, tak jsem se ptal toho francouzského generála a říkal mu, hele, jak to budete dělat, až tady od vás všichni odejdou, kdo tady bude tvořit, kdo u vás bude tvořit ten hrubý domácí produkt, ze kterého potom se rekrutuje státní rozpočet, sociální dávky a tak dále. Tak vlastně to je přesně ono. Kdo tam vyrábí? Co má Francie? Dneska už je to jenom jakoby zemědělství, ale nevím, tam automobily, že jo, automobilový průmysl. Když se podíváte na silnice, tak ten stojí podle mého názoru před krachem, protože tolik aut, to snad ani není možný, jo. Dřív se jezdilo jakž takž a dneska jedu radši vlakem, než bych vlez na tu silnici. A na dálnici už vůbec. Jo. Takže jako... Fakt, ano, fakt je ten, že dálnice, teď mluvím o D1, takže když se tenkrát budovala, tak se psalo o tom, že by to mělo zrychlit dopravu a všechno. A dneska, kdo se vydá na D1, a hlavně v létě, když jsou tam, ale ono i teď v zimě, kdykoliv, tak tam jsou takové zácpy, kolony, že opravdu my se teda aspoň snažíme vždycky té dálnici vyhnout, protože ta D1 to je něco příšerného. Ale zajímala by mě jiná věc. Vrátím se k tomu vojenství. Já jsem četl minulý týden, že prezident Donald Trump nějakým svým výnosem zakázal účast transsexuálům v armádě Spojených států. A odůvodňoval to tím, že tito lidé jsou nezařaditelní a že v podstatě tam nemají co dělat. Tak co, jak se na to díváte, že oni ty předělaný ženský na chlapy a obráceně a tyhle ty, co se cítí být někým jiným, že zakázal do té armády dávat. Jak to vidíte vy, pane generále? No, já si myslím, že je to dobře, protože to, co nevím, jak v těch jednotkách, že jo, jak tam ti lidé by zapadli, jak ti lidé by tam fungovali, když by prasklo na ně, že jsou takový nebo makový. A možná by s tím měli obrovský problém, protože jo, to, nevím, já to, tomu já nejsem přeoperovaný ani tak, ani tak. Ani nemám lobotomii, když by si to někteří přáli, ale prostě nevím. Já nedokážu se v tom orientovat, protože neznám příčiny, proč tohle to jako řekl, nebo proč takové nařízení vydal, ale určitě je to z toho titulu, že ti lidé by v těch jednotkách nejspíš trpěli. Já jsem se spíš ptal na to, jestli vůbec mají takovýto lidé chodit do armády, když jsou nevyrovnaní sami ze sebou, protože armáda přece potřebuje, ty vojáci, ty potřebují být tvrdí, musí mít fyzickou přípravu, všechno. A nevím, já... Tak všechno se dá nacvičit, všechno se dá adrilovat, všechno se dá prostě jak si nějakým způsobem přizpůsobit, ale já si myslím, že možná je vede k tomu to, že když ten člověk má problémy sám ze sebou, tak jak potom v té jednotce může fungovat, když ta jednotka musí fungovat jako jeden celek, jeden za všechny a všichni za jedno. Takže tam jsou ty problémy. Takže to je nejslabší článek vlastně, nebo jednotka je tak silná, jak je nejslabší její voják. Takže asi tímto způsobem by se dalo i uvažovat. Nevím, fakt to je na mě teda jako...
Zajímavé. Zeptám se na další takovou věc, která mě zajímala od vás jako od odborníka. Já jsem moc nepřivítal, když tenkrát právě zmiňovaný Vondra, ministr Vondra, začal rušit naši armádu v takové podobě, jaké tady byla po řadu desetiletí, a zrušil vojenskou prezenční službu. Já jsem už tehdy jsem přál a říkal, že to povede k tomu, že se z těch kluků nestanou chlapy. Jak vidíte vy to zrušení té branné povinnosti, ne branné povinnosti, ale povinné základní služby? Teď se nemluvím o tom, jestli má být dvouletá, nebo jestli má být kratší, to je jedno, ale že se zrušila v podstatě povinnost těch kluků jít na vojnu. No, musím se tady zastat pana Vondry, ten to nezpůsobil, jako jo, ten už potom přišel k hotovýmu. Protože byl ministrem až po roce 2000, já nevím, 10, myslím, nebo jak to bylo, to už je jedno. Ale tohle se událo do roku 2004, že? Ale Vondra o tom hovořil jako politik už předtím. No, to je možný, že o tom hovořil. Samozřejmě, já nevím, že o to si člověk nemůže pamatovat. Já si jenom pamatuju pana Vondru, pana Havla a pana Žantovskýho v roce 89 v tom divadle, jak se tam pan ex-prezident rozvohňoval a vykládal tam něco o tom, na co máme armádu, k čemu máme armádu, když stejně chodí jenom sem a tam. Hmm. Jo, takže jeho učeň o tom za svého bačování tu armádu dorazil, jo, protože úplně rozvrátil systém velení armády České republiky, úplně totálně to jako v roce, když se uvažovalo o tom zrušení vojenské základní služby, tak samozřejmě, že národ a všichni to uvítali, protože pakárna skončila, nemusím nikam, nikdo mě nebude buzerovat, oni po tankáči a po cvičišti a nebude na mě řvát a tak pakárna skončila, všichni si zatleskali, jo, popláceli se po ramenou a tím to skončilo. A najednou se zjistilo, že vlastně se upustilo od všeho. Zásoby nejsou, tohle není, tamhle to není. Vlastně, když se zeptáte někoho ze svého okolí, komu ještě není 60, tak 40, 50, když se ho zeptáte, hele, a co kdyby prezident jako vyhlásil všeobecnou mobilizaci? Kam půjdeš? Na vás kouká jako tele, protože nebude vidět nic. Samozřejmě, protože v těch povolávacích rozkazech jsou uvedena místa, která už ani, nebo už ani neexistují, že jo, ty jednotky. To se všechno zlikvidovalo prostě a mají to někde nějakých archívech, možná dneska by mě obviňovali z toho, že to mají všechno připravené a že oni, kdyby něco bylo, tak oni to vyndají a uvidíte, jak my to tady zvládneme. No, dobře, no. Ale je to jako svým způsobem, protože Němci si třeba nechali tu vojenskou základní službu a s nimi se rekrutujou ty vojáci na čas, že jo, a z těch, a pak když se rozhodne, že jo, tak může být i profesionálem, jenže tam je to nastavený zcela jinak. Tady nikdo se nad ničím nezamýšlí, tady prostě každý, jo, uděláme, to víte, a to a teď všichni zvednou ruce a budou nás volit a to je paráda. Když to v Německu, ať dneska to vypadá jak chce, tam aspoň přemýšlí o těch problémech, jaký to bude mít dopady. Když teda jako odkroutí si vojenskou základní službu, nebo když je tím vojákem takzvaně na čas, tak když se třeba, nevím, jsou dva uchazeči, jeden nebyl na vojně, druhý byl na vojně, tak přednost má ten, co byl na vojně. Dokonce firmy před skončením těch vojáků na čas, třeba řidiči a prostě další specialisti, tak si vybírají, že jo, a zaměstnávají je ve firmách. Protože ty kluci něco umějí, že jo. Já
já nevím, opraváři a kde si co si, říkám specialisti všeho druhu, tak prostě tam je to nastavené zcela jinak. Dnes, tady u nás prostě se řeklo, skončí vojenská základní služba a tím to pro nás hasne. Ale že to má návaz, celospolečenský návaznosti, vůbec nikoho nezajímalo. Prostě basta, je to tady, hotovo, nazdar. A dneska se s tím potýkáme, když jdete po ulici, tak vidíte ty typické počítačové postavičky. Nahoře 20 cm a dole metr. Hruškovité tvary. Oči vyvalený, krvavý, jak na něj furt svítí ta obrazovka, pálí do toho, paří různé hry a hledá tam a vypisuje taky třeba i blbosti. Takže jo, to prostě tak to je. Nevím, jestli se nezmění celospolečenské klima, nebo se dokonce něco nestane, tak bohužel jako s tím dneska nikdo nic se nedělá, protože všichni ti, kteří po tom roce 2004, že jo, tak dopustili, kasárna se rozprodali, skladové prostory se zlikvidovali, všechno prostě, takže kam by to dneska jako dali? To už není kam, ale hlavně oni Teď si vemte, že koukáte na parlamentní listy nebo někde na nějaký výcud a tam paní Langšádlová vykládá, že bychom se měli v případě jaderného útoku na Rusko samozřejmě připojit. Rozumíte, to je Já když jsem to čet, tak jsem si říkal, to snad ta dáma nemůže myslet vážně. Asi ne, protože ona, ta dáma zřejmě si vůbec neumí představit, co to je taková jaderná válka. Já bych ji doporučil, existuje dokumentární film japonský po válce, po Nagasaki Hirošimě, kde ty japonští filmaři točili ty, kteří přežili a pomalu umírali na ozáření a kůže jim šla z cárek dolů. Já bych ji to přál vidět, protože i to je atomová jaderná válka. Ona je naprosto mimo a tyhle ty váleční štváči by měly být podle mého názoru stíhání, protože my přeci máme, bych se nerad mýlil, ale my přece máme v našich zákonech trestnost válečného vyvíjení válečného stavu nebo úsilí. Nevím, musím se na to podívat, ale tahle ta dáma je vyložený válečný štváč, stejně jako generál Pavel. A to je moje otázka, co říkáte na pana generála Pavla, vašeho kolegu, který nevidí nebezpečí Evropě hrozící těmi muslimáky, těmi černochy, který tady v podstatě začínají vládnout. Ale v Rusku. Rusko je podle něj největší nebezpečí Evropě. A přičem podle vojenského analytika Martina Kollera Rusko nemá ani tolik lidí, aby mohlo postavit intervenční armádu. Ta je vyloženě obraná. Tak co? Já bych Rusko dneska nepodceňoval, protože dneska je Rusko Putinovo úplně zcela jiné, než bylo Jelcinovo. No samozřejmě. A všechno to směřuje jenom k tomu, že v podstatě, tak jak mě všichni nadávají, že jsem rusofil a že si co si nejsem. Já se jenom snažím dívat na věci reálně, snažím se prostě nějakým způsobem si říkat, no dobře, tak jo, ale pozor, jo, pořád tam stojí ten vykřičník. No a co ten pan generál Pavel, no víte, no, toho chleba již, toho píseň zpívej a on si třeba dělá svoji PR, protože ze začátku, když tam šel, že jo, tak byl plný Facebook a já nevím co, toho Pavel for prezident. Ano. A tak dál. Já nevím, no. Ten člověk musí vědět sám, co dělá. Pokud to neví, jenom tlampačuje nějaký floskule tam těch šéfů, tak bohužel, no, je to jeho problém, ne můj. Já už jsem za, jak se říká, za zelitem, ale bohužel, teda jako, nevím. A v životě
Kdyby prezident tady chodil jenom v trenýrkách na to, tak bych si v životě nedovolil říct, že se mi to nelíbí. V životě bych si nedovolil svého vrchního velitele kritizovat za to nebo za ono. Můžu s ním nesouhlasit vnitřně s jeho třeba některými názory, ale jako voják nikdy nesmím proti němu veřejně vystoupit, tak to povídal pan kolega. Ono, protože on je vrchním velitelem armády, když teda jenom de jure, de facto ne, ale ono takhle. Já jsem tradiční podporovatel a volič prezidenta Zemana. Volil jsem ho ve dvou volbách. Ale, pane generále, to, co teď provedl pan prezident Zeman v souladu s českou vládou, co se týče té Venezuely, tak s tím naprosto nemůžu souhlasit. Protože tam oni uznali člověka, který neprošel volbami, samozval se prezidentem a oni ho uznají, kde to jsme. Teď jsme říkali, že v Evropské unii by měla vládnout demokracie. Tam nikdo toho člověka nevolil a uznala ho jak naše vláda, podobně jako pan tehdejší ministr zahraničí Schwarzenberg první uznal Kosovo, které vzniklo nezákonně. Tak. Chorvatsko. Tím to začalo. Ano, ano, Chorvatskem to začalo, přesně tak. Ale co říkáte na to? Z toho byl pazec. No. Já postoj pana prezidenta kritizovat nebudu, ale řeknu k tomu asi následující. Nevím, jak by se naší vládě líbilo, kdyby někdo ze zahraničí jí tady začal vykládat něco, že oni nemají mandát, oni nejsou lidi, nemají rádi a že by se měli zbalit a spadnout a že pokud tak neučiní, tak se namontujou svoje figurky. Jo? To by byl řev a skřípění zubů. A to, teď, to by se tady armáda hned stavila do pozoru a zabezpečte toto a zabezpečte tamto, aby k tomu nedošlo. To prostě jako oni jsou svrchovaný stát. A já si znova říkám, že kdyby se ty lidi v tom státě rozhodli, že tam budou chodit po hlavách a odstrkovat se ušima, tak je to sakra krucifix. Jenom a jenom jejich věc. Přesně tak. Oni se tak rozhodli a oni ať si dělají, co chtějí. Jsou doma, tak nevím, co jim kdo má zase co vykládat, jak to mají dělat a jak mají postupovat. To prostě, to je naprosto nepřípustné a s demokracií to nemá vůbec, ale lauter vůbec nic společného. Přesně tak, já mám stejný názor. Navíc, tohle to všechno vyprovokovali Spojené státy z jednoho prostého důvodu. Venezuela má největší zásoby ropy na světě. Takže je úplně jasné, odkud vítr vane. Chtějí tam vydrancovat ten stát a prezident, který mimochodem byl řádně zvolen ve volbách, které byly pod drobnohledem mezinárodního společenství a nikdo neznesl námitky, že by nebyly legitimní a legální a že by byly v pořádku, tak teď se tam snaží nastačit nějakou svoji figurku, jenom aby tu naftu ty Američani mohli vydrancovat. A to se mi opravdu nelíbí. Přesně jak to říkáte vy. To je, to jejich věc. To je přesně, nemlich to stejný, i když samozřejmě v jiném tom, jako když vládnul v Rusku Jelcin, který by býval veškerý to jejich bohatství, kterým ta Sibiř, že jo, a Dálný východ, kterým oplývá a prodal by jim ho klidně za flašku vodky. No. A oni by byli dneska naprosto spokojení a nikdo by nechtěl po Rusku metat jaderné míče. Jo. Oni by byli spokojení, protože by si tam ty nadnárodní společnosti těžily zlato, diamanty, ropu, uhlí, všechno, co tam, jenom co si člověk vzpomene, co tam všechno je.
Jo? Ano. No tak, že jo, samozřejmě, Putin se tomu postavil, no, tak se podívejme, no, jaký je řev. Ano, přesně a tak. Kdo ten řev vyvolává? No, vyvolávají to Spojené státy ke uvalováním sankcí a díky těm sankcím trpí Evropa, obchod Evropy s Ruskou federací, ale Američanů se sankce netýkají, ty vesele obchodují s Ruskem dál a navíc jim o 13% ten obchod narostl. Takže ty sankce jsou určeny spíš potrestání ne Ruska, ale Evropské unie. Tak bych to viděl já? Politika je svinstvo, ne? Neskutečný svinstvo. A já jsem kolaborant a kolaboruju s Ruskem, mám šílený dluhy, jo, a jsem vůbec člověk hodný zatracení. Ano, to tam psala ta kravka taková jedna, no, jinak se nedá to nazvat. Pane redaktor, já si myslím, že ty větry, které tam přistály na tom Facebooku, to jsou tendenčně vytvořené profily. A cítím z toho cemperický smrad. Nejenom jeho, ale smrad z těch dalších, kteří nám tady budou kázat něco o morálce, kteří nám tady budou kázat něco o tom, co je pravda a co není pravda, jak máme myslet a nemáme myslet a co si máme myslet a nemáme myslet. Prostě to je drzost nejhlubšího zrna. A když se na to podíváte, kdo je tam nějaký ty neziskovce, já už jsem to zapomněl, vlastně druhej nejvyšší. No ten pán, co tady s tou Romancovou udělali ten a stali se z nich ty hlídači demokracie a pravdy, jo? Ale to se nestydí brát od státu, který tam sype peníze, tak se nestydí brát peníze, protože by se jako normální člověk neuživil. Četl jsem takovou nějakou věc, že odskakuju od Venezuely a to je strašně daleko. Ne, to už je, to je v pořádku. Bohužel už jako samozřejmě podle mého názoru, pokud se nestane, nedostanou ty lidi rozum, tak to skončí občanskou válkou, že jo, samozřejmě jak jinak. Příznivci proti odpůrcům, že jo, ještě že tady jsou ty gaučáci, jo, že zatím nelezou ven a netahají flinty a neházejí kamení, tak to ještě dobrý. Jo. To, že jsme tady v Česku, protože tam hned tasej kolty a nože a už to jede. Jo. Takže prostě to. A teď samozřejmě všechny tyhle ty věci, které se tady dějou, to je prostě hnus. Já znova říkám, mně se nelíbí přístup politiků k těm neziskovým organizacím. Já bych okamžitě politické neziskovky zrušil a přestal jim vyplácet příspěvky. Já už jsem říkal předešle, četl jsem nějakou, že v těch neziskovkách se fláká dneska nějakých 300 tisíc lidí. No, ano. Nejsou žádní staříci, jako jsem já. Je přes 60, to jsou všechno mladí kluci a holky. Ano, a ti chybí na trhu práce. Ti chybí na trhu práce. Víte, pane generále. Chybí se takovýmhle způsobem, že jezdí po školách, cpou dětem do hlav blbosti, na internetu jsou to různí blogeři a různé ty jak se jim říká ještě, ty druhý, co dělají ty filmový. No, ježišmarja. YouTubeři, jo. Takový, když si to člověk pustí, takový kraviny. To no. Je naprosto neuvěřitelný, co dokáže tahle ta dutá hlava prostě vymyslet. No a protože ty děti jsou neskušený a nemají prostě kdo by jim to vysvětlil asi pravděpodobně, jo, tak prostě tomu věří. Jo. A kdyby ten YouTuber si roztrh nos od dírky až po čelo, tak oni si ho roztrhnou taky. No, prostě to je. Ono to je ale záměrně budovaný tohleto, víte, protože
Ono rozděl společnost a opanuješ jí. Tak oni se tady záměrně a dlouhodobě snaží postavit generace proti sobě. Já jsem dokonce četl názor nějaké 18-leté holky, která to psala taky na nějaké té sítě, že by zrušila důchody, že si ti důchodci za celý život mohli našetřit tolik, že by z toho důchodu mohli žít, ale že ona může chodit do školy, jestli vůbec do nějaký chodí, za peníze, které jsme my těmi daněmi do toho rozpočtu dali, no tak to jí asi nedochází. A tohle to je přesně ono, co oni potřebují, aby se postavili proti sobě ty generace. Teď se snaží, aby se proti sobě postavili muži a ženy. Teďka se vyzdvihují tyhle ty menšiny, ty lesbičky a to LGBT. Jo, jenom aby tu společnost rozdělili, protože kdyby ta společnost byla v celku, no tak by se hůře ovládala. Není tomu tak? No samozřejmě, protože každý diktátor a každá ideologie především likviduje inteligenci. Ale ta naše inteligence tady některá si potřebovala nějakou nápravu, aby se skutečně probudili. Podívejte se, tato 18-letá kočička a její podobní vůbec nejsou schopni v tom svým mozečku koukat 5-10 let dopředu. Co můj děda a babička, až umřou, dobře, důchod propadne státu, stát ho nebude muset vyplácet. A co až moji rodiče přestanou chodit do práce a nebudou muset platit daně? A co já tady teďka budu dělat? Kdo bude tady tu skvadru, která se sem přižene z Afriky, kdo to bude živit? Oni tady budou hosti, že jo? Jako se to děje v Německu, on je tam host, on přeci nebude pracovat. Ale vy mi dejte všechno to, co chci. Auto, barák, plat, že jo, sociální dávky. Teď jsem tady četl na internetu, že nějaký azylant pobodal šéfa úřadu, protože mu nechtěl vyplatit sociální dávky. On ho zabil, doslova. Dokonce ho zabil. Ano. No tak vidíte to. No tak ono, svým způsobem se to děje tady taky. Když tam přijde bílá, tak ta odsaď odejde s ušima mezi kolenama. A když tam přijde ta jiná, tak si to tam vyřve, protože řve jako derviš. Jo, řve a já vám tady ty děti teda nechám, tak je tam nechte a hotovo. Jo, a no dobře, tak je tady nechte. Já vám zavolám sociálku a půjdu do domova a vy přijdete o všechno. A byl by klid. V Pardubicích tam do toho nastoupili dvě ty z té party všich spoluobčanů. Řovali po vagonu a jako tou jejich hatmatilkou, které mají asi jenom pár slov a zbytek jsem rozuměl jako pračka, auto a rozumíte, jo, takový tyhle. A přišel průvočí a povídá: jízdenky nemám, tak zaplatíte po chrtu. Nemám peníze. Vedle ní stojí její dcera, má nagelovaný nechty, načesaná jako nevěsta, jo. A teď lidi se uhradí a on teda, že chce, aby teda zaplatila pokud, no a nemám. Teď co, jsme se uhradili, ona nám tam začala tak prostě nadávat, co se do toho serete, jo, co vám je potom. A říkám, to snad ani není možný. A teď průvodčí na ní samozřejmě z hurta, že jo. A já si tě vyfotím a teď měla v ruce ten mobil, jo. Samozřejmě nejlepší značky a teď tam jako nacvičovala, stejně vím, že prdlačku s tím uměla, ale to je jedno. Já si tě vyfotím, jo, a budeš na Facebooku. A zemčel okolo a říkám, a ty budeš prdel, děvenko. Drzost takovou. Jo, prostě, rozumíte, no to je drzost nejhrubšího zrna.
Včera koukám na televizi, jak tam v tom, kde to bylo, vyklízeli tam to prostranství u těch baráků, kolik těch tun tam odsaď odvozili pro ty tlustí, no. Že to bylo sraniště žltenky, že rok s tím bojovali, než se jim podařilo prostě to zbylo. A oni se tam ukazujou, zavěř znova a ona říká, no kam máme ty hovna dávat, teď máme ucpaný záchody. Kdo vám je ucpal, drahoušku, jestli je ti to málo, tak si vem gumový rukavice a ten hajzl si po sobě pěkně očistí, když tam házíš vošky, když tam házíš do ví co, ten hajzl má jenom určitý průměr, tak se tomu nedív, že se to ucpe. Jo, no prostě, no něco, to člověk normálně padá na kolena a říká si, to snad ani není možný, jak takováhle drzost do nebe volající. A nikdo s tím nic dělat nebude. Jo? Hlavně, že se starají tamhle o Brusel, hlavně, že se tady starají o to, aby se tady směrnice prosazovaly divné násilí, jenom aby se, jo, ještě jsem zapomněl, čekal jsem, kdy začne na toho průvodčího říká diskriminácia. Vy jste hrozný, no, to prostě. A teď, co, jako? Už ta společnost to pustila z ruky, jo? Takže my nepotřebujeme, aby sem ještě přišlo další, když oni, že jo, tadyhle vyčlenili asi 600 milionů nebo kolik na začlenění, asi 600 tisíc, nebo 6 tisíc těch, co přijdou. Jo, 3,5 milionu. Sem do republiky? Ne, naše vláda vydala na integrační prostředky těch migrantů asi 3,5 milionů rozpočtu. Pro jednu neziskovku, která to bude dělat. No, jistě, to víte. Ale ty neziskovky... Teď by měli, že jo, Kocáb tady, co tady dělal Kocáb za Kotrmelce s tou svojí skvadrou. Kam se dostali s tím začleňováním? No nikam. Pobrali peníze, namastili si kapsy všichni, jo, zamnuli si ruce a je, udělali tady... Vůbec nezajímají. Podívejte se na na ty lety. No. Já jsem jenom zvědavý, jaký památník tam kdo vybuduje, když je to na pozemku jednoho nejmenovaného pana knížete. Víte, že to bude nejdražší... To se budeme všichni divit ještě. Nejdražší památník v celé Evropě, tam v Letech bude vybudovaný, který bude stát celkem, to přijde stát na 3/4 miliardy korun. No, to jste troškář, jenom 0,5 miliardy stálo to vykoupení a všechny tyhle ptákoviny okolo. No, uvidíme. No, kdo tam bude chodit? Já jsem viděl, pane... Takže takový podobný tábor byl tamhle někde na severní Moravě. Ano. O tom už nikdo ani nežbletne. Ono jich tady bylo, takových táborů jich tady bylo asi přes 10. Pro tyhle ty osoby štítící se práce. Jenomže ty neleželi, zaprvé tam nebyl prasečák, který se potřeboval dát pryč, a za druhý, ty tábory neležely na pozicích pana Schwarzenberga, takže proto se o nich nehovoří. A o těch Letech se začalo hovořit a udělal se z toho v podstatě politikum. No. Jo. A je to normální. Přesně tak. Takže já, takhle to je. Já vám něco řeknu, já jsem uvalil normálně oči. Když jsem seděl na volebním štábu, když jsem chtěl dostat do Senátu, když jsem bojoval o křeslo senátní. No. Jsem koukal, jak to tam naskakuje. A on byl úplně na prvním místě. Normálně to, my jsme tam všichni seděli, koukali jsme na to naprosto nevěřícně, všem nám spadly brady a nikdo nebyl mocen slova. Až nakonec ho teda, zaplať pánbu, porazil ten starosta Ličku a Brodu. Jo, jo, no. Ale teda to bylo něco. To jsem dostal takovou, jak se říká lidově, do držky,
že si říkám, má to cenu vůbec co se nějakým způsobem angažovat nebo se někde prostě projevovat. Já si myslím, pane generále, že to má cenu a má to velkou cenu právě proto, aby takový hajzlové, jako je Herman, Bělobrádek, teďka mluvil o těch přátelích sudeckých Němců a další Schwarzenbergové, tak aby si tady nemohli dělat, co chtěli. A ještě bych, jak jste říkal, kam jsme to došli s těma cikánama. Udělali jsme si z nich tady šlechtu, která není naprosto vůbec postižitelná. Jak to dopadlo s těma ženskýma, co tam neplatili tu jízdenku? Nijak, nechali je být, že jo? Ještě tam nějaký byl civilista, to nevím, kdo byl, tam byl nějaký chlapík v civilu a něco s tím průvodčím sepisoval a říkal mu, buďte v klidu, nic nedělejte, a tak dále, jestli to byl vlak vedoucí, Kristus ví, co to bylo. Tam jsem vystupoval, že jo, tak co se tam člověk bude s tímto. Mně stačilo to poslouchat ty sprostý nadávky a ten jejich vychlastaný a vykouřený hlas tam řvala po celém vagóně. Takže jako, nevím, no, neskončilo to nějak, no, protože policii nikdo nevolal, že jo, policie, a tam by stejně to ani neřešila. Ne, protože neřešila. 30 korun za jízdenku z Pardubic plus 70 za pokutu, že jo, 140 korun na dvě babice. Ale tady nejde o to, o těch blbejch, pitomejch 140 korun. Tady jde o princip. Přesně tak. Já jako pitomec si koupím, musím koupit jízdenku. Když si ji nekoupím, tak mě na mě teda určitě by poslali policajty, v nejbližší stanice by mě vyvlekli za flígr z vlaku ven, ještě bych dostal možná pohřbetu pendrekem, jo. No a jo, takže jako to je prostě naprosto neuvěřitelný, co jsme to tady prostě si vychovali. To nejsou naši spoluobčané. Správně to říkají, že jsou nepřizpůsobiví. Ale dokdy jim tohle to budeme trpět? Jako, to přeci není možný, aby minorita vládla majoritě. No, je to zcela běžný. Tato pozitivní diskriminace, to je cesta do pekla. Přesně. A když se na to podíváte, vidíte to chování a kde si, co si, tak jen se o ně otřete, už jste rasista, už jste já nevím, co všechno, jen se na ně podíváte. No. A ještě z toho máte problémy. No. Ale oni nic v pohodě. No. No tak, co jsme chtěli, to máme. Že, páni politici? Ono se říká, pane generále, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. My jsme zvolili ty, které jsme zvolili. Já jsem je nevolil, vy taky ne. Nicméně většina voličů, která byla u voleb, tak si je zvolila. A co ta vláda s námi teď vyvádí, co s námi vyvádějí ti politici, no tak to je vina nás, který jsme je volili. Já jsem říkám, já je nevolil. Ale většina, ano, volila. Takže můžeme si stěžovat sami na sebe. Já říkám, dívejte se, jestliže někdo dělá volební kampaň takovým způsobem, že rozdává lidem něco, ať už jídlo, nebo nějaké lihoviny, nebo lihoprosté kapaliny, nebo prostě cokoliv. A takovýmhle způsobem prostě jim jako podbízí, dostal jsem tři piva, ježiš, tak to a půl hned. Když jsem viděl po volbách, jak šli do té hospody a tam ten vojrala stojí a sedí a u toho piva, tak se nad tím kincla a ta reaktor tomu říká, a koho pak jste volil, pane? No Piráty, samozřejmě. No, tak to jsem, až jsem si říkal, no dobrý chlapče, vole.
Ten si dej, ještě si dej pět pív a možná, že budeš volit někoho jiného příště. No, Piráti, to je taky neštěstí, o těch si povíme potom příště. Puste nás na ně, pane. Puste nás na ně. Autobus, že jo? Puste nás na ano, ně. Ano, ano. A co udělali? Co udělali? Nic. Nic, ne, nic, nic. Nic. Seděli tam pomalu už 2 roky a neudělali vůbec, ale Lauter vůbec nic. Kromě toho, že furt chtějí tu Marianu, ano. Koncej, že by i Herák si mohli tady lidi píchat. Ano. Tím ta společnost prostě skončí definitivně. Definitivně, protože takovýho zhulence, který tam sedí na lavice v parku, jak ve se kumácí, a je mu dobře, oči má sloup, tak co s takovým člověkem? Jenže kdo tady bude dělat? Kdo bude pro ně tvořit ty jejich platy? Nakonec budou se muset zvednout ty svoje zadky, IT zadky a postavit se k soustruhu. Nebo si vzít laskavě do ruky lopatu. A to oni neumějí. To oni neumějí, pane generále. Já si neumím představit, a ty jenom posledně na závěr před přestávkou, že ty lidé, jak jste říkal, kolik je v těch neziskovkách, oni jsou tak absolventi těch vysokých škol, toho humanitního zaměření, a ty jsou tak nepoužitelní v žádném jiném oboru lidské činnosti u nás, protože jsou vzděláváni tak, jak jsou, to znamená skoro vůbec. A ty se na nic jiného, ty jsou vychováváni tyhle ty lidi jenom pro ty neziskovky. A přesně tak bychom je měli přestat platit. To je bez diskuze. Tak já bych si to ostatní nechal na, mám ještě další témata na příští po přestávce. A vážení přátelé, vzhledem k tomu, že mi až zítra přijede technik, aspoň mi to slíbil, udělat ten telefon do toho, tak jestli budete mít na pana generála Hynka Blaška dotazy, tak na telefon 731720 SMS-kami, prosím vás, protože telefon bude fungovat asi až pravděpodobně od pondělka. Tedy on už bude fungovat zítra, ale ve vysílání v pondělí. Pane generále, my si teď dáme čtvrthodinky nějakou písničku, budeme se občerstvit a ve 8:45 se zase budu těšit na slyšenou, ano? Ano, jdu si rád jointa. Přesně tak, podle vzoru pana Ivana Bartoše, který ho nabízel, veřejně nabízel Tomiovi Okamurovi ve Zlíně, v tom největším hotelu, dřív se jmenoval Moskva, jak se jmenuje, teď nevím, tak mu ho tam nabízel. Hezký, a to říkal, to říkal sám Tomio Okamura. Takže jdem se občerstit. Zatím. Zatím. Máme po přestávce a já volám pana generála ve výslužbě Hynka Blaška. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer a jenom upozorňuji, vážení přátelé, že můžete psát SMSky s dotazy na pana generála Blaška na telefon 731 720 756. A mám tady SMSku, která se ptá, dobrý večer, pane generále, myslíte si, že je naše přítomnost v Afghánistánu bezpodmínečně nutná, když teď, když se Spojené státy rozhodly, že během 18 měsíců se v Afghánistánu odejdou? Ptá se posluchač Petr. No, tak samozřejmě, že my odejdeme s nimi. To je na bílé dni, protože co bychom tam dělali. Já si myslím, že už se to tam neuměrně prodlužuje zbytečně. A takové ty proklamace, že se tam bojuje za něco jiného, už jsou naprosto pasé, protože to, co chtělo se přelít, tak se sem přelilo a je tady. Takže my bychom potřebovali spíš se bránit tady už dneska, než tam. Takže jaký je váš názor na vůbec na naše zahraniční mise, protože máme vojáky v Pobaltí, máme, tenkrát jsem se s někým bavil, s nějakým politikem, který je v branném výboru a ten říká, že máme asi vojáky asi v 11 misích různých. Jak vy vidíte ty zahraniční misi? Já jsem přesvědčen o tom, osobně tedy, že bychom měli tu naši armádu používat spíš na ochranu naší republiky, a nasadit je na hranicích,
kde si můžou chodit lidi bez toho, aby jsme věděli, co sem chodí za lidi, než aby courali někde po světě. Jak to vidíte vy, naše zahraniční mise vojenské? Samozřejmě, jak se říká, bohužel jsme v určitém společenství a prostě máme teda z toho plynoucí jakési závazky, ale já říkám jinou věc, že je potřeba vždycky se podívat na věci reálně, zhodnotit a ne se do všeho vrhat po hlavě. Že prostě víte, jak to je s tím Turkem a Poturčencem. Ano. A já osobně, když tenkrát se začalo hovořit o Afghánistánu, tak jsem byl venku, měl jsem možnost si k tomu říct svý a já jsem si k tomu řekl to, že jsem byl jsem proti tomu. A počítal jsem tam spoustu důvodů. Jeden například takový, který se může zdát malicherným, je, že průměrná nadmořská výška tam v té krajině je zhruba 2500 metrů. A co tam jako my středoevropani tady z toho údolíčka mezi dvěma kopci, jak já tomu říkám, nazývám tady to, tak co tam chceme dělat v takových nadmořských výškách? Už jenom to je prostě zátěž pro ten lidský organismus. A navíc, byl jsem tam několikrát a jako říkal jsem si, to je prostě, nevím, co tím dosledoval. Prostě, když se ta mise třeba konkrétně v této zemi připravovala, nechápu, proč si nevzali poučení způsobení Angličanů, kteří tam vedli dvě války, odtáhli odsud s dlouhým nosem. Sovětská armáda tam byla 10 let a odtáhla odsud prostě s obrovskými škodami, nejenom materiálními, ale i prostě rozvratem myšlení lidí. Jo, ten afgánský syndrom je v té společnosti, nebo aspoň v té době, kdy já jsem tam byl, kdy oni se vraceli. Ten afgánský syndrom byl tak strašný, jo, že to si nikdo neumí představit. A jako nechápal jsem, proč se do takovéhoto dobrodružství někdo pouští, když vlastně v podstatě oni sami, ti, co to tam vedou dneska, to, proti čemu bojují, tak oni sami vlastně stvořili. Ano, ano, stvořili. Protože je známý, že v době působení sovětské armády za 10 let, tak Američani platili, to tedy přes CIA, platili vznik Talibánu Al-Káidy a teď bojují sami proti ním. Je to tak. Mám tady, pane generále, další dotaz od posluchačky Jarmily, která se ptá. Dobrý večer. Když kdysi prezident Havel prohlásil, že se zruší Varšavská smlouva a tím pádem přestane být oprávněná existence obranné aliance NATO a Varšavská smlouva se zrušila a NATO se rozrůstá směrem na východ. Proč se nerozpustilo tedy i NATO, když zrušila se Varšavská smlouva? Ptá se posluchačka Jarmila. To je otázka opravdu hodná filozofické rozvahy a toho, teď my jsme tady možná seděli ještě 3 dny, ale prostě bylo naprosto nepřípustné, aby to, co bylo stvořeno, aby bylo prostě nějakým způsobem rozpuštěno. Protože de facto bez toho by nebyla ani Evropská unie, bez toho by nebylo nic. Jo? Každý stát by si jel vlastně na svoje vlastní a žádný takovýhle věci by nebyly. Možná, že by, kdyby zůstalo jenom u toho evropského hospodářského společenství, že by to bylo daleko lepší.
Ano, já jsem taky přesvědčen. Proč se na to nerozpustil? No prostě proto, že ten četník potřeboval mít pendrek. To má. Tady vlastně de facto zase vystává to, co říkal, to, co kdysi chtěl Churchill, k čemu nedošlo. Chtěl rozdělit Německo na 5 částí, aby už nikdy nemohlo dojít k tomu, k čemu došlo v roce 1914 a v roce 1939. A samozřejmě, že se to sjednotilo, že jo, a tak dále. A teď si vyskakujou a znova vlastně, to není třetí, ale čtvrtá říše, jak někteří to nazývají, a ještě si k tomu přibrali toho Frantíka, kterýho oni v životě nikdy uznávat nebudou, neuznávají a uznávat nebudou, protože Frantík je pro ně naprostej plebs. Ano. Ukázali za první a za druhý války byli za jak dlouho v Paříži? Za 14 dní? No, dane celý 3 neděle, ano. Takže jako co to tady na nás jako rozkouší pořád? Tak mám tady další. Mělo bylo i to, co? Kdyby všechny učebnice dějepisů a možná i zeměpisů, kdyby se vzali a začali se házet na hranice, jako to bylo blahý paměti, možná házeli svazky těch velikánů na oheň, pálili všechno možné, jenom to, co spálit měli jako první, tak to nepálili, bohužel. Víte, já bych spíš jedině, nebo tak bych prosazoval, aby se té učebnice dějepisu psali opravdu tak, jak se ty události staly pravdivě, a aby se ty dějiny neohýbaly tak, jako se ohýbají a mají snahu se ohýbat teď. Já jsem už starý chlap, ale ti mladší se určitě možná dožijou toho, že Hitler bude dobrý, takový dobrosrdečný chlapík, kamarád Čechů a Němců, který chtěl tady udělat Ordnung a v podstatě byl donucený k válce těmi zlými Rusy. A všechno to k tomu v podstatě jakoby spěje. Přičemž teď víme o tom, že naše tajná služba BIS připravila materiála, kde uváděla, že se naše dějiny osnovy dějepisu na základních školách, že jsou proruské, slovanské a že by se to mělo změnit. A především jim vadilo, pane generále, národní obrození, protože v národní obrození se neslo v duchu panslavismu. A Slovani, jak známo, byli mnohem větší nepřítel pro tyto vládce, mám na mysli ve třetí říši, tedy nacistické Německo, než ostatní třeba anglosaské národy. Takže takhle asi bych to viděl já. To si hoši musí vyhodnotit, ale já říkám, že jako, jestli někam jedu do Chorvatska, do Srbska, nebo jestli jedu do Ruska, nebo na Ukrajinu, tak vlastně de facto se s těma lidma jako svým způsobem domluvím. Ano. Zkuste se domluvit s Maďarem, zkuste se domluvit s Litevcem, zkuste se domluvit s Estoncem, jo. Sorry, zkuste se domluvit s Angličanem, když neumíte anglicky, zkuste se domluvit s Němcem. Nic, nula. No, a protože vlastně de facto, když se to tak veme, tak Slovani jim vždycky dělali jenom samý problémy. Jo, vymetli je od grekať, křižáky husiti porazili na hlavu a tak dále a tak podobně. Jo, a tamhle Poláci zatočili s Turkem. My vlastně společně s těma jsme zatočili tamhle s tím sultánem, že jo, u Vídně a tak dále a tak podobně. No tak bude. Ale rozumíte, jako já nevím, proč,
proč takovýmhle způsobem. Tak jako Rom všude své bratry má, tak má i Slovan své bratry. Je fakt, že mohli bychom se dostat k něčemu, co jsme si kdysi a co by třeba bylo i překážkou, ale drtivé převážné většině prostě je to tak, že máme k sobě daleko a daleko blíž. A i ta naše kultura je úplně jiná než ta jejich. Tak co kdo tady chce furt? Je to měnit, ano. Je to tak, chtějí měnit historii a to mě strašně vadí. Vadilo mi to už za minulého režimu, kdy se naprosto vůbec nehovořilo o tom, že asi 13% našeho území za války osvobodili Spojené státy a teď mě vadí, že těch 87%, které osvobodila stá Rudá armáda, takže teď se na to vůbec zapomíná a jenom se tady furt oslavují Američani. Přičemž Američani měli za celé, na našem území za celé osvobozování na tu demarkační linii 116 mrtvých a Rudá armáda 136 tisíc mrtvých. To je nepoměr, co myslíte? To samozřejmě, že Sověti nesli tíhu války vlastně celý toho, kde ho spojenci neustále oddalovali od té zemní druhé fronty, až konečně prostě zjistili, že by náhodou ten Rus mohl dojít až na břehy Lamanče, tak teprve se do toho pustili. No jistě, ano. Bohužel, jako to, setkal jsem se i s názorem, že kdyby Američani Rusko nepodporovali, tak mohli vyhrát, že jo. Ale jsem asi nějakým čínským kině, nebo já nevím, kde se to nacházíme dneska. Je to taková divná doba. Víte? Já vám něco povím. Já bych dneska nechtěl být mladý člověk s normálním myšlením, protože to, aby člověk vůbec nikam nevycházel, aby s nikým nemluvil, počítač, aby vzal, vypnul ho a vyhodil ho z okna, televizi, to samý, jo, rádio, to je už vůbec, jo, takže úplně, tady mám knihovnu, otevřu si tři mušketýry, čtu si tři mušketýry, když tamhle to, tak si čtu Senkeviče, že jo, Křižáky, Potopa, že jo, a kde si, co si, nebo já nevím, třeba Hejliho, Letiště a další prostě, to, co tyhleti mladí vůbec nevědí, co to je, jo. V životě knihu pořádně ani v ruce netrželi, já to vidím podle svýho vnuka, to je tragédie. Urvat ho od toho počítače, to je prostě lidský výkon. Ano, je to tak. A mám tady další poznámku. Dobrý večer, zdravím vás, pane generále a pane Kapale a celé Svobodné rádio. Bylo trefné, jak jste mluvili o mladých lidech. Je těžké vychovat k normálu 18-letou dceru. Chce to trpělivost. Jinak je dítě vychováno Facebookem, blogerem, YouTuberem a Instagramem. To, co vidí, chtějí taky. A nejhorší jsou ty americké filmy. Vymývárna mozku. Přeji vám pevné zdraví a nedejte se Pavlína z Krkonoš. Takže tam v podstatě nám dala za pravdu paní Pavlína, když jsme tady o tom hovořili, ale jinak aspoň někdo, pane Kapo. Ne, víc lidí. Ale o tom vnukovi, víte, já mám 4 vnuky, ale už jsou dospělí samozřejmě, a ten nejmladší vnuk, když mu bylo 12, 13, tak to bylo něco podobného, že jsem ho nemohl dostat od počítače a říkal mu, pojď, pojedeme se projet na kole a to. Ale seděl furt u toho počítače a furt něco tam dělal. No a potom dospěl, začal mít jiné zájmy a dneska už na ten počítač vůbec nejde. Protože začal podnikat, začal v té firmě společné s otcem, to mají, a začal a vůbec už na počítač teďka nejde, protože zjistil, když se s ním teď bavím, tak zjistil,
že jsou v životě daleko důležitější věci, než je nějaký počítač. Tak já věřím, že ty mladí, kteří u toho sedějí, tak že někteří z nich aspoň prozřou tak, jako prozřel můj nejmladší vnuk. Představte si, pane Kapal, že venku i svítí sluníčko, nebo tam prší. Ano. Tak ten další dotaz, nebo spíš poznámka. Vážený pane Vladimíre a pane generále, máte velmi pravdu s těmi cikány. V minulosti si tolik nedovolovali a ty neziskovky by měly makat v těch slavných montovnách. Svět se mění, všude samé zlo, už není cesty zpátky. Co vy na to? Ptá se paní Marie. Tak pane generále, co vy na to, jestli je nebo není cesta zpátky? Už mě to připomíná, jak se to jmenuje, sám doma. On to taky říká. Už není návratu. A začal s nima válčit. Asi bychom to měli udělat stejně, ne? Víte, já mám rád historii a v historii jsme my, jako Slovani a jako Češi, čelili mnohým nebezpečenstvím, které se zdály být neřešitelné. Vemte si jenom, v době, vy jste zmínil husity, tak, že třeba, teď si maně vemu, já jsem dělal seriál pořadu o husitech docela podrobně, takže třeba u jedné z prvních bitev u Sudoměře, tak tam byla 27-násobná přesila těch železných pánů, Rožumberků a dalších. A ty husiti to vyhráli proti 27-násobné přesile. A podívejte se, většinou ty bitvy vyhrávala menšina, statečná menšina. A já to říkám těm lidem, našim posluchačům, co se takhle ptají. Ano, teď je většina světa, se řídí někam, kam my nechceme. Je nás málo, je nás 10 milionů. Ale když budeme držet spolu, když budeme bojovat za tu naši malinkou zemičku, tak máme šanci ji zachránit. Ale musíme držet spolu a nesmíme dopustit a vysvětlovat těm mladým to, co dělají, jak jsou v podstatě zlí, jak jsou nenávistní, že to je jenom chování sama proti sobě. Oni se chovají sami proti sobě, protože podporují něco, co by je zničilo. Ale to by museli rodiče... Co je zničí. A co je zničí, ano, ano, co je zničí, máte pravdu. Ale víte, v čem je to zakořeněné, nebo v čem jako vidím já ten, že když odolali a porazili 27-násobnou převahu, oni bojovali za peníze a tihle bojovali srdcem. Ano. Protože měli, jo, když mě někdo říká, že jsem nacionalista, ne, a já nejsem nacionalista, já mám rád tuhle zemi, já tady chci být, ale já se tady nechci za žádnou cenu koukat na nějaký mešity, aby mi tady nějaký fousatej starosta vykládal, co smím a co nesmím, jo? Aby mi tady kázali o tom, že něco, jak je to všechno jinak, jo? To nechci, já to tady prostě nechci. A proč sem lezou, ať si zůstanou tam, ať se o ně postarají jejich soukmenovci, jejich bratři v Aláhovi, nemůžu říct v Kristu, jejich bratři Faláhovi, proč se o ně nepostarají? Proč takový obrovský zisky tam mají tady ty paláce tamhle v Saudské Arábii a všude, že jo? A tady a sem valej kde co? No, jistě, že to platí, protože kdo by z nich měl na takový supermoderní mobily, jo? Kdo jim platí účty a tak dále a tak podobně. Jako, proč si je tam nenechají? No navíc, Saudská Arábie nepřijímá z těch uprchlíků ani jediného, protože je tam nechce, ale sama platí, tady nabídla Evropské unii, že sama a Saudská Arábie zaplatí výstavbu 300, a teď nevím, jestli 300, anebo 3000 mešit tady dokonce v Evropě. No protože oni podporují slova Mohameda a Aláha,
který tvrdí, že tam, kde se dostane noha muslima, tak je to muslimská země a musí přijmout jejich podmínky. Takže oni nás sem přišli dobít. A tomu já se bráním. Já se nechci nechat dobít těmi lidmi, kteří žijí v raném středověku, v se nějakým 8. století. Protože od té doby se Korán nezměnil. No, takže takhle jsem nenašel žádný odvážlivec, jako třeba Martin Luther nebo Jan Hus a tak dále, který by si opovážil této církvi něco jaksi demontovat, jo? Nebo nějaký novelizace vnášet do toho nové myšlenky. Ne, u Koránu to je nemyslitelné, to kdyby tam někdo chtěl z muslimů reformovat Korán, tak je odpadlík a to se trestá smrtí. To se nesmí tady. No, jaký my jsme to, tak kdyby řekli, dobře, tady si postavíte 3000 mešit a my si u vás postavíme 3000 kostelů. Přesně tak. Přesně tak. To by byl mazec. Ale nejenom to. Já mám známého, je to taky host našeho rádia, kamarád, diplomat, který tam žil 16 let a ten říká, není myslitelné, aby si křesťan mohl v islámské zemi koupit pozemek. Ale oni si je tady u nás můžou kupovat, protože my jsme tady příliš pseudohumanističtí a já to řeknu lidově, my jsme tady příliš blbí, že se necháváme takhle ožebračovat a dobývat těmi středověkými barbary. Tak je to tak. Já někdy když člověk vidí, jako některý třeba, já nevím, jak říkají ty snahy, dneska máme postavit vládní čtvrť na půdě nejvyšší bonity a v podstatě na zelený louce, že jo. No. Takže o to zase o těch 34 hektarů, nebo kolik to tam je, o to se zase sníží výměra zemědělské půdy a to tady nikomu neleží ani v patě. Co budou ti naši potomci tady žrát? Na čem budou pěstovat obilí? Na čem, jako, když tady takovým tempem roste populace, no tak asi to dojde tak, jako s těma hrabošema. Hraboši, dokud je co žrát, tak se množejí. A pak najednou, jako když utne, prostě a jsou sterilní, protože už žrádlo došlo. A tady se čeká na nějaký hladomor a vidíte to, že loňského roku celkem jako jsme měli k tomu hladomoru dobře našlápnuto v Evropě. Díky suchu, ano. Víte, nedávno, asi před rokem jsem četl takový pojednání jednoho klimatologa, který říkal, že jestli bude pokračovat to, on to teda jako psal v uvozovkách, globální oteplování, on tomu moc nevěří, tak ale bude potřeba, budou se snižovat výnosy, hektarové výnosy zemědělských plodin. A pokud České republice rapidně a takovým rychlým tempem ubývá orné půdy na úkor těch různých skladů a já nevím těchto těch různých meziskladů a montoven a já nevím všeho možného, tak potom, pokud by se snížily opravdu na 30% ty výnosy, no tak tady se už neužívíme vůbec. Ale ono jim je to jedno, protože my přece všechno za to poměrně lacino dovezeme. Ale tady například u toho polského masa, teď jak je to tady, jak to hýbá teďka republikou, kde tam Poláci zabíjeli nemocná zvířata a dokonce tam porcovali mrtvá zvířata a prodávali to k nám, tak ono to s tou kvalitou potravin, kterou nám sem dovážejí, je takové vachrlaté. Já si pamatuju, že za komunistů, na kterých se teď nadává, tak jsem měl spolužáka z Gimplu, který dělal šéfa okresní hygienické stanice přes potraviny. A když jsme se spolu teď nedávno bavili, tak on říkal, že my jsme měli takové normy, že by dneska se nesmělo prodávat skoro vůbec nic, protože nesplňují to, co se tady dneska prodává, tak ty naše předešlé normy to vůbec nesplňuje. A to my všechno žereme.
A je nám dobře. A je nám dobře. Jak jsme tlustí. Ano. Ono to je možná... Ale my nejsme tlustí jako z jídla, my jsme tlustí z té kolaloky a z těch různých džusů a těch limonád všelijakých. Z toho jsme tlustí, protože já vám něco povím. Jeden čas manželka nějak se žaludkem tak kupila jako tu kolaloku a tak já jsem mi to kupoval a ona vždycky upila trochu a já jsem to dopil. Říkám, ty, už se nevejdu do kalhot. A dost. Tak, od té doby jsem si přestal tyhle ty srágory kupovat a bylo vymalováno. Jako, jo. Ale je to všechno z tohohle toho. Máte v jedné flašce 30 kostek cukru, když to vypijete pomalu na ex, tak co? Tak to je lepší si dát 5 piv, než litr kvůli. Já vám poradím, na co je to moc dobré, ta Coca-Cola. Na blejskání třeba stříbrných nebo zlatých řetízků. Tím to jde? Já se pamatuju, když jsem byl v akademii, tak tam jsem měl nějaký takový předmět, jak se učit. Vystupoval tam jeden chytrej a říkal, co nepíte kofolu. Kofola to je strašný svinstvo. Hodíte-li do ní rezavou matku za 24 hodin, vytáhnete matku, jako kdyby byla znovu výroby. Hodíte tam kousek masa, za 2 dní tam z něj není nic. Se tomu vyhýbali, tak jsme radši chodili na pivo. Jasný. Mám tady další poznámku. Dobrý večer, vážení pánové. Jsem velmi ráda, že i mezi takovými osobnostmi, jako je pan generál, se najdou normální lidé v tom nejlepším slova smyslu. Ten kašpárek Pavel, to je odporný zaprodanec a kreatura chlapa. Děkuji vám, Olga Králová z Dobronína. Tak vidíte, pane generále, že i mezi našimi posluchači jsou všichni slušní lidé, ale čím dál tím víc, těch slušných lidí, těch, kteří prozřou, tak je v celé naší společnosti. Já té paní moc děkuji a o poklonu. Zase člověka zavazuje svým způsobem. A já jenom, víte, když jste to říkal, že jako už se jakoby probouzíme, tak jsem hrozně zvědavý teďka na ty evropské volby. Já taky. Protože když vidím, že tam zase se hrabe ten, že jo, a další, co už tam sedí. Telička, Štětina. Celý leta, tak já si myslím, že toto bude obrovským průbířským kamenem toho, co vlastně chceme. Ano, přesně tak. Jak se k tomu celému stavíme. Protože jako když lidi mě vyčítají, a proč se lestám do té SPD, to je toto, tamto, a říkám, ukaž mi tady nějakou alternativu, co by člověk jako mohl nějakým způsobem. Teď to, co stojí mimo dneska parlamentní strany, jsou různý ty, tak všichni mají jedno společné, a to je boj za nezávislou Českou republiku, za její prostě svébytnost a tak dále a tak podobně protiimigrantskou politiku a kdesi, co si všichni toto mají společný, tak říkám, proč mi nedáváte, jako z jakého titulu, když vy vlastně chcete to samé, co SPD, akorát bohužel nejsem u vás, ale jsem u nich. Ano, a to je štve. Ušel jsem, nejdu s vámi, ale jdu s nima, dejme tomu. Ano, to je přesně to, že oni by všichni chtěli, aby se dostali na kandidátky té strany, tedy v tomto případě SPD, na volitelná místa, dostali se do parlamentu. O nic jiného těmhletěm lidem nejde, protože kdyby jim šlo o ten stát, tak by nešli do voleb, aby nedrobili hlasy a řekli by svým členům, helejte, my nemáme šanci, tak volte SPD, ať dostane víc hlasů ještě, než dostalo. Jenomže to žádná z těchto malých stran, které se nazývají vlasteneckými, neudělá. Každá chce, aby se tam nacpali na kandidátky SPD, na, pokud možno nahoru, aby se tam dostali. A to já nepovažuji za vlastenectví, ale za kariérismu.
to je zase ta naše česká malost, že prostě neumíme držet pohromadě, my si nevidíme dál než na špičku nosu. No a bohužel, no, takže to tady tak vypadá. Mám tady na vás dotaz. Dobrý večer, pěkně vás oba pozdravuji a prosím, jestli, pane generále, víte něco bližšího o hnutí BOS, které o sobě říká, že je hnutím bývalých i současných příslušníků ozbrojených sil. Děkuji za váš názor i za jasná slova a stanoviska v dnešním vysílání. Zdraví Milena z Hradce Králové. Co o tom vím, ale slyšel jsem zase další věci, že ti, kteří byli po založení toho BOSu, tak už ten BOS opustili a nějak se jim to vymyká z ruky. A vlastně slyšel jste o nich někdy v poslední době? Ne, ne. Neslyšel. Úplně tím, že ti někteří z těch zakládajících odešli pryč, tak se to všechno úplně vytratilo a vlastně nic. Oni se snaží uspět ve volbách. Je to celkem logický, pane generále, když se neuspěje ve volbách, no tak ti lidé ztratí potom jakýkoliv smysl aby své práce, protože se tam nedostali, no tak se na to vykašlou. No, já jsem to viděl jak v parlamentní, protože jsem měl možnost se účastnit v obojích, jak v parlamentních, tak v senátních. Viděl ty ochy. Okšice, jak to frčí, jo. To člověk vidí. Nestačí, tomu se ani člověk nemůže divit. Prostě. Ty se samozřejmě co nejvíc dostat ke státním penězům bez práce, co si budeme povídat. Tady mám docela zajímavou informaci, nebo myšlenku. Moc vás oba zdravím. Vládní čtvrti chtějí stavět proto, aby se mohli lépe chránit před černými hordami, které sem sami tahají. To je dle mě hlavní důvod, proč to chtějí stavět, píše posluchač Jaroslav. No, docela zajímavá myšlenka. Co říct na to, pane generále? Si postavili 4-metrovou zeď, za kterou nebude vidět a je tam jak důsledu, jak pevnost, co se v tom asi zhlídli, že než se dostanete dovnitř, tak projdete 3 kontrolama a tak dále a tak podobně, takže jestli je to tak, tak to bohužel, no, ale rozumíte, když jako bude chtít někdo udělat masivní atak na tenhle ten objekt, dneska je to roztříštěný, jedno je to tam, jedno je to tamhle, jedno je na druhé straně, jo, tak na to se blbě utočí, ale když je to jako pohromadě, tak to je snadnej terč, že? Přesně tak. Dneska ty drony unesou ledacos. Přesně, že? Ano, teď jsem to měl na mysli, ty drony unesou ledacos. Dokonce ty Američani teďka dělají ty drony veliký, že by byli schopní nést docela velkou jadernou bombu. Tak mám tady další dotaz, a to je taky zajímavý dotaz. Ptá se posluchač Zdeněk. Dobrý večer. Pane generále, v současné době byl byste pro vystoupení z NATO? Ano nebo ne? V současné době, píše pan posluchač. Já jsem... Těžko to vyjádřit, ale já bych byl pro to, aby skutečně se uzákonilo tady v té republice referendum, aby se tato otázka položila lidem, aby se k tomu mohli vyjádřit to sami, jako se mohli vyjádřit ve Velké Británii vystoupení nebo že zůstanou v Evropské unii. Já asi dneska po zkušenostech a potom, jak to vidím, tak bych řekl, co mě zase budou všude vláčet a prývat po mně a já nevím co, já bych řekl, že jo. Já taky, abych se nepřiznal, já taky. Protože se... Takže nemá to, dívejte se, nemá to pro nás, jako když se tady cokoliv stane, že jo, tak v těch stanovách je jednoznačně napsáno, že každý si napřed pomůže sám, a když už nebudou mu stačit cíly,
tak mu možná půjdeme na pomoc. Jo? Ale zase, pokud to nebude v vyšším zájmu, nebo v zájmu vyššího principu mravního, tak se nikdo nepřijde. Takže co? A navíc, už jsem slyšel takový názor, že pokud by Maďarsko se dále a razantněji stavilo proti Evropské unii, takže by tam mohly přijít jednotky NATO, aby tam tu demokracii udrželi. Takže... To ne, z toho by byl takový konflikt, že to by si Evropa, teda tohleto jako... Nevím, ale oni by tam nešli, jakoby, jako sem přišli těch pět států v 68. Oni by si tam vydobili ty svý základny. Oni by tam udělali dvě základny, jako mají v Polsku. A bude tam v Polsku, já nevím, kolik tisíc vojáků, protože tam budou mít dvě základny, že jo? Dobře. Základny se dají lehce obklíčit a zlikvidovat bez jakýchkoliv velkých problémů. Tady mám další dotaz. Dobrý večer, jen jsem si tak vzpomněla, že když jsem pracovala v Cheposu, jezdilo se tam hodně do Sýrie, Jordánska a do Egypta, tedy do islámských zemí. Vzpomínám si, že se ti Arabi hrozně divili, jak to, že nemáme na vnitřní straně zápěstí vytetovaný kříž. Tak tam totiž byli označeni všichni křesťani. Také jste se s tím setkali. Přeji hezký večer, Eva Stišnova. Já teda jsem se s tím nesetkal, já jsem tam nikdy nebyl, abych se přiznal, já jsem nikdy nebyl v islámské zemi. Já jsem tam byl, tak první budou na řadu křesťaní, tak u kašelků. Je to možné, já nevím. No, palici, jako to, s tím jsem se, nevím, nikdy jsem to neslyšel a ani o tom nic nevím. Ježišmarja, to je v koncentráku. Ano, přesně tak. Kolik máte číslo? No a to teďka chtějí ty čísla, chtějí teďka zavádět, představte si do dětských mateřských školek, že se nebudou prý děti volat jménem, ale každý si bude muset zapamatovat své číslo a je to proto, aby byli připraveni na výuku ve školách prý matematickou. Takže za chvilku už budeme mít čísla, jako jsme měli v koncentrácích, teda naši předci. Pane Kapal, to už je moc. To se nám je nezlovte, ale jestli tohle tady někdo propaguje, tak je to normálně člověk, který by byl potřeba postavit mezi dveře, rozeběhnout se a kopnul ho tak do prdele, že by opustil sluneční soustavu. Jako. Ale... Všichni tíhleti, kteří hlásají ten genderismus, který už od školky dětem perou do palic, aby si v hlavách srovnali, jestli jsem vlastně holka, nebo jsem kluk, nebo jsem obojí, nebo co vlastně. No. Strašný. Ježíši Kriste, to není možné. To prostě... Ale je to fakt, je to tak, protože tohle to jsem někde dostal od nějaké posluchačky, učitelky, že se o tom uvažuje. Ne, že to budou zavádět, ale uvažuje se o tom. Takže uvidíme. No, je to opravdu, ten svět se řítí do záhuby, protože tady se snaží, oni se snaží odlištit společnost. Aby tam byly ty, podívejte se už jenom, pane generále, tím, že zakázali v hospodách kouřit, tak v podstatě znemožnili lidem, aby se tam sešli a u toho piva a ty cigáry, ten, kdo kouří, aby se tam domlouvali. Protože tam se v hospodách se domlouvali. Kapal, víte co, to jsem se musel smát, jak teďka Kalousek a to začali řvát, ale kvůli čemu? A bylo to jako, že ty soukromníci, jako, že jim, nikdo jim nebude diktovat, co mají nebo nemají, jo, a tak dále. A říkám, no a proč to teda nám zakázali kouřit v hospodě? Však je to samý, jako, co vám tady diktujete?
Jo. Já nevím, v jaký souvislosti to bylo, teď si nemůžu vzpomenout. To bylo v souvislosti, to bylo v souvislosti s návrhem na paušální daň, aby nemuseli malí živnostníci platit účetní a odevzdávat to a vyplňovat a schraňovat všechny účty, jsou s tím městím práce, stojí to peníze, že by se zaplatila stanovená daň a měl by ten člověk pokoj a nic by nemusel dělat. A tohle to Kalousek říkal právě. Ale o tom kouření je to totéž. Jsou to soukromé hospody a oni jim zakazují v soukromém domě. Jestli ten majitel se rozhodne, že se tam prostě hulit bude, tak se tam hulit bude. A co mu má stát, co přikazovat, že se tam hulit nebude. Protože jestli nekouří ten člověk třeba, tak teď se sebere a jde si do hospody, kde ten majitel se rozhodl, že prostě se hulit nebude. A přesto já se... Když chodíme ven, tak chodíme kouřit a to sami jsem viděl takový krásný vtip, jo, jak ti kuřáci chodí kouřit ven a za chvíli, protože tady je silná vegetariánská lobby, tak si objednáte steak a budete muset se sebrat a jít si ho s těma kuřákama sníst ven, protože to bude ty vegetariány urážet, že tam někdo žere maso. Ano, ano, to je taky možný, že se to stane, to je taky možný, přesně tak. Je to všechno postavené na hlavu. Tady mám SMS-ku, srdečně zdravím, celou dobu poslouchám a vše, co zaznělo, bych mohl podepsat. Bylo by milé, kdyby pan generál mohl být hostem i častěji. Co on na to? Díky za pěkný pořad a moudrá slova. Pěkný večer i vše další, píše Jirka z Pardubic. To pane Kapal nevadí, ale já si myslím, že vám brzo zavřou tlampač. Ne, to by mi ho už museli zavřít, protože my takových hostů, jako jste vy, tady máme, řekl bych, skoro denně, který se nebojí říkat věci tak, jak jsou a na pravou míru. Zatím ještě tady u nás platí ústava. A v ústavě se jasně říká, že tady máme svobodu slova. Zatím ještě platí. Tak, pane generále, poslední dotaz. Kdybyste byl v parlamentu a hlasovalo se o znovu zavedení základní vojenské služby, neptám se na délku, ale na znovu zavedení základní vojenské služby. Zvedl byste proto ruku, anebo byste byl proti tomu a ponechal to tak, jak je to v současné době? Ptá se posluchač Kamil. Zvedl bych proto ruku. Jasná, vojensky slušná odpověď. Já bych, kdybych tam byl, tak bych proto ruku zvedl taky. Protože já si taky myslím, že pokud nemá ten národ armádu, vycvičené lidi, tak se nedokáže bránit. Protože ty kluci dneska, kdyby se chtěli bránit, teď oni ani neumějí střílet. To je to, co jsem vnuka naučil. To jste udělal ač dobře. Ač je to počítačový maniak a kde si co si, tak ten vnuka střílet umí. A dobře. Tak to já slyším, protože jak se to říká v tom vtipu, optimista se učí anglicky, pesimista se učí arabsky a realista se učí střílet. Takže takhle asi. Pane generále... Říkala Rinkoček. Ty prosím? Pane, tak to ještě zastřílíte. Pane generále, já vám děkuji za váš čas. Pro pana Jirku, tak samozřejmě, že pana generála si zase pozveme, pokud bude mít čas a chuť, tak to... se určitě ho pozveme, protože i já rád slyším jasné chlapské slovo. Ono totiž těch chlapů u nás už, ale v dobrém slova smyslu, už moc není. Takže pane generále, díky moc za váš čas i za vaše názory a slova. Děkuju. Zač přeju vám i vašim posluchačům, ať se jim dobře daří a přeji krásný večer. Mějte se moc hezky a děkuji. Tak a já se zase za čas ozvu a zopakujeme si podobné popovídání, ano? Ano. Taky. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s panem generálem ve výslužbě, Hinkem Blaškem, všechno. A my, já teď předám vysílání
dalšímu studiu a věřím, že se vám bude líbit i další pořady. A my se uslyšíme až teda ze pravidelných pořadech a držte mi, vážení přátelé, všechny pěsti. Zítra přijede technik a budeme se snažit vyrobit zařízení, aby se dalo přímo z telefonu volat do vysílání, tak jako jste na to byli zvyklí. Tak držte pěsti, ať se nám to podaří. Dobrou noc.